Zdravím dámy a možná pánové, češíte na další make-up tutorial. Na tohle video se mi podařilo vytvořit kouřovky s linkou. Začínám tedy hnědou tuškou, jako podklad pod stíny. Proces je tuškou přes celé víčko i dolů a poté rozetřít. Takže tušku a rozetřít, tušku a pak zase rozetřít. Na to se dá červenohnědý stín a jím pokrýt celý víčko. Konkrétně tenhle stín je od MACu. Černá klasická tuška se rozetře na konci oka a na spodní linku, i mezi řasy. A zase tuška rozetřít, pokud možno obě oči stejně. Protože jsem chtěla, aby červenohnědý stín byl nepřiznaný a jen trochu prosvítal skrz jiné stíny, přidala jsem nejtmavší do hnědá barvu a zintenzivnila tím tak líčení. Zvolila jsem gelovou linku a protáhnu ji skoro k uším a také s ní udělala spodní linku. A nakreslíme indiána. Teď to bylo hodně rychlý, že to nebylo vidět, ale byl to minerální korektor od MACu. Vždycky, když líčím modelky nebo sebe, nejdřív jsme všichni indiáni a pak jsme všichni krásní. Obočisko je kapitola sama o sobě. Mezitím, co tady v Česku se dokreslují mezery mezi chlupy. Ano, mezery, tam, kde chlupy zapomněly růst, nebo prostě nejsou. Maximálně se dokreslí ocásek. Tak například ve Vietnamu, kde jsem se učila make-up, je to o novým obočím, než má ta slečna. Takže na tak asi 3 vrstvy make-upu a na úplně zamakeupovaným obočím, který je možná upraveno holítkem, se tuškou doslova nakreslí nové obočí, podle trendu, který zrovna frčí. Takže teď frčí třeba rovné široké obočí, tak slečna, která má kulatý tvar obočí nebo hranatý, prostě dostane rovný široký. Na druhou stranu je to umění, je to těžký, ale prostě OK, proč ne? Některé si to nechávají i tetovat. Bronzerem konturování je rychlé. Vytvořit si lícní kostičky, trocha bronzeru také na spánky a obličej tím získá více plastičnosti. To je hrozný slovo, ale prý se to slovo používá a dává smysl. Tak jako asi můj smysl pro humor. Nejradši lepím časy někomu jinému. Nerada to dělám prostě sama na sobě, že se nevidím na své řasy, nevidím ani na ty umělé řasy. Jsem takový poloslepý člověk. Ale lepení řas levou rukou je taky challenge. Uvidíte proč. Ups, vedle a ještě si to rozmažu po víčku. Řasenka, aby se jak umělé, tak pravé řasy k sobě přilepily. Mít 2 řady řas pod sebou by bylo divné. Nakonec je světle tělová rtěnka. Bohužel mi tady došel materiál, takže díky za shlédnutí videa, nezapomenout lajknout a odebírat i red.